Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu si řekneme něco o cívkách nebo chcete-li induktorech. Ještě než přejdu k samotnému tématu, tak bych rád dohnal dva resty. A první je ten, že bych chtěl moc poděkovat FabLabu za to, že mě dopravili věci na Maker Faire, což už je asi 2 měsíce a pořád jsem to nezvládl jim poděkovat ve videu. A další rest, který bych chtěl říct, tak je, že jak jsem v minulém videu nalepil displej na telefon a tady byly takové černé tečky, takže ten důvod těch černých teček bylo nejspíš nějaké pnutí vlivem špatného nalepení displeje. A černé tečky jak to zmizely, takže už mám displej úplně v pořádku, jak by měl být. A ten důvod byl takový, že mě se zdálo, že displej trošku odstává. A tak já jsem tady nacvakl takové 2 klipsy a tím pádem se displej asi nějak chroutil a vznikly tady ty černé tečky. Takže ty už tady nejsou, protože lepidlo už nějak povolilo, už to nějak srovnalo. A vidíte, že telefon stále funguje. Teď už bych se dostal k tématu cívek a hnedka na začátek bych si je rozdělil podle funkce. A to cívky, u kterých nám jde o indukčnost a o jejich elektrické vlastnosti. Což jsou tady tyhle, tady je to zařívková tlumivka, pak torzo z transformátoru a pak 2 tlumivky do spínaných zdrojů vysokofrekvenční. A ve druhé kategorii nám pak jde o magnetické vlastnosti cívky, a kdy my vlastně do cívky pustíme elektřinu a ona začne vytvářet magnetické pole, což se využívá například u stykačů a nebo u relé. Teďka si ukážeme poměrně známý školní pokus demonstrující elektromagnetismus, kdy já tady mám takto cívku, která má v jádru šroub a když ji takto zvednu, tak se nic nestane. Ovšem, když do této cívky pustím proud a zvednu ji znovu, tak už na sebe přisáje několik hřebíků. Když poté proud budu snižovat, tak budou hřebíky odpadávat. Když proud omezím na nulu, tak odpadnou všechny hřebíky. Ty 2, které zůstaly, tak jsou tady kvůli zbytkovému magnetismu uloženému ve šroubu. Takže něco takového se děje přesně v relé, akorát, že tam nejsou přitahovány hřebíky, ale magnetická kotva. Takže já tady mám takové typické zapojení, kdy já budu pomocí 12V ovládat 230V. Takže tady mám relé, tady mám žárovku, kterou budu spínat, a tady mám pak akumulátor, kterým budu napájet relé, takže přesně jako je na tomhle obrázku. A já teď, když zapojím cívku relé, tak uslyšíme kliknutí a žárovka se rozsvítí. Takže já tady mám teďka nízkonapěťový obvod a tady můžu úplně bezpečně šahat, tady se to nemusím bát vůbec a můžu s tím ovládat vysoké napětí. Nebo tedy nízké napětí, ale mnohem vyšší, a to konkrétně 230 V. Dále tady mám stykač, což je o poznání větší relé, a ten slouží ke spínání mnohem větší výkonu. Opět je tady cívka, a když já do ní pustím elektřinu, tak vytvoří magnetické pole, které přitáhne kotvu. Teď si ukážeme, jak se chová cívka v elektrickém obvodě. Takže mám tady zase poměrně známý pokus, kdy já mám takto jednu žárovku zapojenou v sérii s rezistorem a jednu žárovku v sérii s cívkou. Ten rezistor je tady proto, že ta cívka má nějaký sériový odpor, nějaký ESR odpor, který je přibližně 100 ohmů pro sekundární vynutí motu, které já použiju. A takže jsem tady dal 100 ohmový odpor, abych to kompenzoval, aby to nebylo, že jedna žárovka je přes cívku a zároveň přes odpor a druhá není přes nic. Takže teďka si tady můžeme představit jakoby sériový odpor cívky a tím pádem jedna žárovka je přes ideální cívku v sérii se 100 ohmovým odporem a druhá jenom přes ten 100 ohmový odpor. Teď, když sepnu spínač, tak se žárovky rozsvítí. Když sepnu spínačem na chvilku, tak můžeme vidět, že tato žárovka nabíhá výrazně rychleji. Teď ještě jednou, takže sepnu spínač a teď sepnu jen na chvilku. Zmrazíme si osciloskop a jdeme se podívat, co se stalo. Tak tady můžeme vidět charakteristickou vlastnost tlumivky. Tady vlastně je ta modrá křivka. Tak to je křivka, kdy já mám jenom rezistor. A pak je tady žlutá křivka, kdy já mám žárovku zapojenou přes tlumivku. Takže to důležité, co můžeme vidět, tak je, že žlutá křivka nabíhá výrazně pomaleji a modrá křivka naběhne prakticky přímo a následně tady po dobu zapnutého vypínače jsou si poměrně podobné a až v okamžiku, kdy vypínač vypnu, tak modrá křivka jde do záporných hodnot a žlutá křivka takto plynule klesá. Teď, když se podíváme na druhý obrázek, kde já jsem to zapnul jenom krátce, tak tady můžeme vidět, že žlutá křivka ani nedosáhla maxima a už padla, protože v tu chvíli jsem to vypnul, takže proto se tady žárovka nerozsvítila a modrá křivka opět šla do kladných hodnot a pak do záporných hodnot. V okamžiku sepnutí spínače se nám na obou těchto paralelně řazených částech vodu objeví napětí. Tím pádem tady budeme mít takto plus a tady budeme mít takto minus. To napětí bude stejné a jak známe rezistor, tak když je tam napětí, tak podle ohmového zákona teče určitý proud a tím pádem tady nám začne procházet proud.
Tím pádem tady máme takový skokový náběh, že vlastně je nula, pak já to zapnu, takže začnete s maximální proud a ten teče až do doby vypnutí. Ovšem u tlumivky je to zajímavější a tam platí tzv. Lenzův vztah nebo Lenzův zákon, který říká, že když se v obvodě objeví nějaká změna, tak tlumivka vždycky bude působit proti této změně. A tím pádem, když já tady udělám změnu, že tady pustím napětí, tak ta tlumivka nebude chtít, aby tam tekl proud a bude indukovat záporné napětí o stejné velikosti, aby právě toku tohoto proudu zabránila. Poté začne určitou energii ukládat do magnetického jádra a proud začne postupně růst, poté dosáhne svého maxima a pak už se projevuje pouze činný odpor tlumivky, kdy už obě žárovky svítí stejně. Pak už tedy prochází stejný proud i tady touto tlumivkou. Ale Lenzův zákon platí i pro vypnutí, akorát, že když mi tady tento vypínač rozpojíme, tak už proud nemůžete s celým obvodem a proto, když tlumivku odpojíme, tak ona bude potřebovat vydat tu energii, kterou má uloženou v magnetickém jádru a tím pádem bude se chovat jako zdroj a bude tlačit proud skrz obvod. Takže ten proud půjde tady, to je nám jasný, půjde i přes tuhle žárovku, tím pádem tady bude jak to pomaličku doznívat. Ovšem, co je zajímavé, tak je, že půjde teďka zpátky v protisměru přes tuhle žárovku, což nám tady právě udělá ten záporný zákmit a následně se bude takto vrátit zpět do tlumivky. Tím pádem žárovka zapojená přes tlumivku se nejdřív později rozsvítí a poté taky později zasne. Takže teď, když se podíváme znovu na osciloskop, tak tady vidíme modrou křivku, což je žárovka s rezistorem, která naběhla okamžitě, tak jak jsem to kreslil. Pak tady žárovka s tlumivkou kvůli Lenzovu pravidlu nabíhá mnohem pomaleji a poté tady dochází k tomu, že tlumivka tlačí proud v opačném směru přes druhou žárovku a tím pádem tady máme tento zákmit. Teď jsem osciloskop přepojil a je zapojený tak, aby měřil napětí na tlumivce a taky napětí na žárovce zapojené v sérii s tlumivkou. Takže opět si zařízení zapojíme a zmrazíme osciloskop. Tak a už můžeme vidět, co se stalo. Napětí na žárovce je modrá křivka a napětí na tlumivce je žlutá křivka. Tady můžeme vidět, že v okamžiku zapojení stoupne napětí na tlumivce a to pak postupně klesá, mezi tím, co napětí na žárovce stoupá. Poté dojde k určité stabilizaci, kdy na tlumivce je napětí blízké nule a na žárovce je napětí blízké maximu. Když se dostaneme na konec, kdy já jsem zařízení odpojil, tak tady můžeme vidět plynulý pokles napětí na žárovce a také tady můžeme vidět prudkou napětěvou špičku na tlumivce, která uvolnila magnetickou energii v jádru a tím pádem ji dodala do obvodu. Mohli jste si všimnout, že při odpojování mě to celkem dost jiskřilo a to je právě kvůli indukčnosti cívky, která když ji připojím, tak si uloží určitou energii do magnetického pole a v okamžiku rozpojení vydá. Takže když já tady mám teďka pouze tlumivku zapojenou na zdroj a já ji připojím a odpojím, tak uvidíte ten oblouk. Teď si tento pokus vyženeme do extrému a ukážeme si, že i ze síťového napětí se dají tahat celkem slušné výboje. Můj obvod vypadá jak takto. Tady mám odporový omezovač, následně tady mám usměrňovač a tady mám tlumivku. Zde budu poté tahat výboje. Typickým využitím napěťových špiček na tlumivce je staré zapojení zářivky a to je takto schéma. A kdy máme zářivku, ta má na svých koncích žhavení a následně tedy tlumivku a starter v sérii. To znamená, že zářivka je takto ze sítě zapojená přes tlumivku a následně skrz žhavící vynutí na starter. Celé to funguje tak, že starter vypadá jako doutnavka, akorát že jedna elektroda je z bimetalového pásku a tím pádem, když zářivku zapneme, tak se starter rozsvítí a bimetalový pásek se nahřeje a starter se krátce spojí. Tím pádem tady teče proud pouze přes tlumivku a toto žhavení, protože starter se chová jako zkrat, ovšem až vychladne, tak se rozpojí a tlumivka vytvoří napěťovou špičku, která zářivku zapálí. Já tady žádný starter nemám a proto si ho nahradíme drátem. Takže mám tady zářivku a já konce žhavící vynutí spojím tímto drátem. Zářivka se nažhaví a teď, když jsem takto vynutí pustil, tak se rozsvítila, protože právě tlumivka vytvořila napěťovou špičku, která vlivem vysokého napětí zapálila doutnavý výboj, který už pak drží. Tohle zapojení už se naštěstí ale moc nepoužívá, protože zářivka bliká s frekvencí 100 Hz, což je velmi nepříjemné a unavuje to oči. Dneska už se používají elektronické předřadníky, které jsou mnohem příjemnější pro oči. Takže ještě jednou. Nažavím a pustím a zářivka svítí. V závěru tohoto videa bych ještě chtěl říct, že i v aplikacích, kde se cívka používá jako elektromagnet, tak stále má ty svoje indukční vlastnosti a ty vlastnosti cívky a stále, když ji odpojíme, tak vytvoří nějakou napěťovou špičku a to se právě musí řešit a musí se s tím při konstrukci obvodu počítat a to zpravidla ve stejnosměrných obvodech se takto zapojuje dioda antiparalelně k cívce a ta právě tu napěťovou špičku zkratuje a tím pádem relé sice opadne pomaleji, protože ještě chvilku teče proud
ale nezničí to polovodičovou součástku, kterou by například bylo toto relé spínané. Takže to je z tohohle videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo, že jste se něco nového naučili a že jste si to díky těm pokusům nějak dobře zapamatovali. A pokud chcete další, tak prosím odebírejte tento kanál.